Vánoce jsou skoro tady. Těšíte se? My ohromně. Pojďme se tedy vrhnout na předvánoční díl Filmových novinek. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. Zjistíme, jak to vypadá s novým Jurským parkem. Připravuje se filmová adaptace úspěšné mobilní hry. Připomeneme si nové filmy, které vyjdou již v lednu na nový rok. Samozřejmě zde máme také vánoční tematiku v podobě retro recenze Ukradených Vánoc. A nové Disney pohádky Ledové království. No a nakonec nás čeká téma o světově uznávaném českém režisérovi a scenáristovi Miloši Formanovi. Nový Spider-Man, který má u nás premiéru 24. dubna roku 2014, do kin vtrhne velkolepě hned se třemi záporáky. Původně se počítalo jen s Elektrem, kterého si zahraje Jamie Foxx. Poté však přibyl ještě Rhino v podání Paula Giamattiho. A také se objeví již známý Green Goblin. Ten se hrál roli v první pavoučí trilogii od Sama Raimiho. Kdo však bude Goblina hrát, se zatím neví. S velikou pravděpodobností si ho zahraje představitel Harryho Osborna Dane DeHaan. Příběh filmu by se měl opět točit kolem Gwen Stacyové a Petera Parkera, neboli Spidermana. Peter slíbil v prvním filmu otci Gwen, že se od ní bude držet dál a tím jí také ochrání. Svůj slib ale poruší a tráví s Gwen čas, ovšem do té doby, než se objeví naši noví záporáci. Režie se opět ujal Mark Webb a slibuje, že tento díl bude lepší a velkolepější než ten první. Something you're not telling me, Aunt May. I once told you that secrets have a cost. The truth does too. My name is Richard Parker. I have discovered what Oscorp was going to use my research for. I have a responsibility to protect the world from what I know they're capable of. What is all this? The future. We literally can change the world. What about Peter? Not everyone has a happy ending. This is bigger than you, Peter. I made a choice. This is my path. Soon, everyone in the city will know how it feels to live in a world. Without Spider-Man. Kolem pokračování Jurského parku je již dlouho velký zmatek. Prvně se film měl jmenovat Jurský park 4 a měl se odehrávat na prvním ostrově, kde je již fungující park plný turistů. Měly se také vrátit hlavní postavy v podání Jeffa Goldblama a Sama Neela. Nic z toho se však nestane. Režisér Colin Trevorrow slibuje úplně něco jiného a nového. Film by však neměl být remakem původního filmu. Děj by se měl odehrávat 22 let po prvním incidentu na ostrově Isla Nublar, kde byl i první legendární park a měl by se točit kolem bývalého vojáka, který se postaví do cesty korporátní vědkyni. Víc se toho o příběhu zatím neví. Vojáka by si měl zahrát Chris Pratt, známý z filmu Wanted, a Bryce Dallas Howard stvární vědkyni. Žádná z hlavních postav z předchozích dílů nebyla doposud potvrzena. Natáčení by mělo opět probíhat na Havaje a tvůrci slibují nějakého nového děsivého dinosaura, což potvrzují i slova režiséra, který o jurském světě řekl, že to bude děsivá sci-fi podívaná. Dočkat bychom se toho měli až 11. června 2015. Je tomu již 4 roky, co se nám slavný zabiják Jason Voorhees objevil v remakeu hororu Pátek 13. Ačkoliv film na sebe dost vydělal a tvůrci by tak měli pokračovat podle hollywoodské rovnice co rok to díl, neučinili tak. O pokračování se jen dlouho mluvilo a výsledek? Měli bychom se ho dočkat 13. března roku 2015. Otázkou však je, na co film bude navazovat.
buď na remake nebo na Freddy vs. Jason z roku 2003, u kterého se pokračování také plánovalo, nakonec by to však mělo být úplně jinak. Bude se prý znovu jednat o remake, stejně jako v případu texaského masakru ve 3D, ale to už se můžeme jen dohadovat. Ačkoliv je již oznámeno datum premiéry, režiséra ani obsazení zatím nikdo neví. Warner Bros. Studio připravuje další film podle hry. Tentokrát se jedná o známou oddechovku Temple Run. Několik velkofilmů na motivy her jsme již viděli, ať to už byla Angelina Jolie v Tomb Raiderovi, nebo Timothy Olyphant v roli Hitmana. Teď jdou ale filmy s dobou a začínají se točit podle her na mobilní zařízení. Chystají se na nás už ku příkladu Angry Birds dle stejnojmenné hry na mobilních zařízeních. Přednedávnem se navíc oznámilo, že je v případě zpracování filmu dle hříčky Temple Run. Jedná se o velice jednoduchou oddechovku, ve které s průzkumníkem vykopávek utíkáte před bandou démonických opic a vyhýbáte se různým nástrahám. Studio Warner Bros. Evidentně napadlo, že by i z takto jednoduché zápletky mohli vytvořit celovečerní film. Může se to zdát jako naprostá šílenost, ale když základ vezmete do ruky jako šikovný scénarista, vylepšíte postavy a zápletku, tak z toho může být docela zajímavý film ve stylu Indiana Jonese. A to se opravdu může podařit, jelikož se o produkci stará producent Harryho Pottera David Heyman. Ten produkoval film Gravitace a čeká ho potrovský spin-off Fantastic Beasts and Where to Find Them. Takže mobilní pařany, vaše éra filmů přichází. I'm a petty officer, Shane. Do kin právě míří film, který je natočen podle románu a navíc podle skutečné události s názvem Na život a na smrt. Příběh se odehrává v roce 2005. Čtyři ostřílení mariňáci dostali celkem rutinní úkol. Zajmout vůdce Talibanu Ahmada Shana v rámci operace Red Wings. Něco se však pokazí a akce je prozrazena. Naši čtyři mariňáci náhle stojí přesile 200 mužů. Marcus Lattler jako jediný z nich tento konflikt přežije, ale nebezpečí je stále poblíž. Film natočil režisér Peter Berg, který natočil známého Hancocka a Bitevní loď. V hlavních rolích se nám tu představí Mark Wahlberg, známý z filmu Odstřelovač. Film je označován jako nejlepší válečný film od dob Zachraňte vojna Ryana. Jestli tomu tak je, uvidíme 16. ledna roku 2014. This office compromised. This is Spartan 01, radio check. Danny, you radio working? The way I see it, we got two options. One, let them go, roll the dice. The second that they run down there, we got 200 on our backs. Two, we terminate the compromise. We cannot do that. I don't care. I care about you. I care about you. I care about you. Not killing kids, not feeling it. This is not a vote. We're gonna cut them loose and we're going home. Roger that, sir. Roger. Yes. We're fixing to get into a pretty good gunfight. There's a storm inside of us. A drive. You push yourself further than anyone could think possible. You can die for your country, I'm gonna live for mine. See, God's looking out for us. We're good, right? We're solid. We can be heroes. You are never out of the fight. Just for one day. My name is Jordan Belfort. The year I turned 26, I made $49 million. Martin Scorsese a Leonardo DiCaprio spolu spolupracovali na mnoha filmech a vždy to byla záruka kvality. Jinak tomu snad ani nebude u filmu Vlk z Wall Street. Jordan Belfort přišel vydělávat ve svých 22 letech na Wall Street, aby tak ukojil své ambice a lásku k penězům. Postupně vydělává víc a víc peněz, užívá si s krásnými dívkami, holduje drogám a pomalu už ani neví, za co peníze utratit. Otázkou však zůstává jedna věc. Jsou jeho peníze skutečně legální? To vám nebudeme prozrazovat. Zajděte si proto určitě do kina. Neohroženého Jordana Belforda si zde zahraje již zmíněný Leonardo DiCaprio. Roli jeho parťáka si střihne Jonah Hill, který je spíše známý svými komediálními rolemi. Uvidíme, co z toho nakonec vzejde. Film by měl být 16. ledna 2014.
doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go, and there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your. How does this actually work? There's a big money sign. They get launched at the tide, they stick. This is their gift, okay? They're built to be thrown like a lawn dart. One, two, three! Stop, okay? Safety first. Safety is safety is first. We don't want to get a bad reputation. Ukradené Vánoce, dnes již kultovní animovaný snímek z pera Tima Burtona, vypráví o králi halloweenského městečka kostlivci Jacku Skellingtonovi. Jack se cítí smutný, neboť jeho práce, strašení dětí, ho začíná pomalu, ale jistě nudit. Jednou při procházce lesem se Jack dostane do sousedního vánočního městečka. Vánoční atmosféra, kterou doteď neznal, ho tak nadchne, že se rozhodne obyvatelům vánočního městečka zinscenovat Vánoce v halloweenském kabátě. Pomáhat mu v tom budou obyvatelé Halloween Townu. Netopíři, umrlci, kostlivci a skřídci se už nemůžou dočkat, jak potěší své blízké sousedy. Ale není to tak jednoduché, jak si myslí, protože pořád nemohou přijít na kloub té správné vánoční poetice. Rozhodnou se tedy unést Santa Clause, aby nepřekážel, a celé město se pustí do výroby hraček. Jack pak na spřežení tahaným kostrami mrtvých sobů rozdává dárečky všem dětem vánočního městečka. Vánoce se ale strašidlům poněkud vymknou z rukou. Děti vybalují umrlčí lebky, živé plyšové hady a žravé netopíry. Protiletadlová děla už míří na oblohu a snaží se sestřelit to ďábelské spřežení, roznášející do nechápavých dětských srdíček zmatek a strach. Námět na film napadl Tima Burtona, když procházel obchodním domem, kde v tu dobu nahrazovali halloweenskou dekoraci vánoční výzdobou. Burton se pokoušel svou myšlenku zrealizovat u studia Disney, kde v tu dobu pracoval jako animátor. Studio ale jeho návrh zamítlo, ovšem dovolilo mu zrežírovat dva zcela jiné animované krátkometrážní snímky. Po několika letech, kdy měl Burton za sebou celovečerní filmy jako Beetlejuice a Batman, se studio Disney rozhodlo dát Ukradeným Vánocům zelenou. Místo krátkometrážního filmu mohl natočit rovnou celovečerní. Také se rozhodl na scénu vrátit dlouho přehlíženou loutkovou animaci, kterou si již dávno zamiloval. Přesvědčil studio, že loutková metoda bude jeho příběhu slušet mnohem více. Kvůli přípravám na filmu Ed Wood a pokračování Batmana se Burton rozhodl nechat režisérské křeslo jeho bývalému kolegovi Henrymu Selickovi. Pro vytvoření filmové hudby Burton přesvědčil skladatele Dannyho Elfmana, jemuž se nápad nejdříve nezdál, ale postupem času si příběh velmi zamiloval. Studio Disney se mezitím začalo obávat negativního přijetí filmu, neboť se jim Burnův příběh zdál trošku jako silná káva na rodinný film. Vedení se tehdy rozhodlo projekt nenápadně přemístit pod jednu ze svých divizí, a tou byla Touchscreen Pictures. Pokleslý zájem o distribuování filmu projevilo studio Disney i tím, že snímek při premiéře nasadilo do pouhých 400 kin, zatímco u O rok staršího Aladina to byl pětinásobek. Po premiéře si film ovšem vysloužil příznivé kritiky. Ukradené Vánoce uspěly i po stránce finanční a nedlouho na to si vysloužili kultovní status. 12 let po uvedení Ukradených Vánoc Tim Burton vypustil do kin svůj nový animovaný film a tím byl neméně úspěšný fantasy muzikál Mrtvá nevěsta. Summer in the city of Arendelle. It couldn't be warmer.
Kristof a Sven jsou přátelé už od dětství. Je to nerozlučitelná dvojka, i když jeden je sob a druhý obyčejný hoch. Žijí v království Arendelle. Toto království je velice tajemné, jelikož již dlouhou dobu je samotný hrad uzavřený. Král a královna se totiž snažili ochránit svou dcerku před její ohromnou mrazivou silou. Jednoho dne se ale otevírají brány, jelikož mrazivá princezna Elsa má korunovaci. Od té chvíle nabírá celý příběh na obrátkách a začíná se velice komplikovat. Jedná se o pohádku jako takovou a když k tomuhle začnete namotávat ještě pravou lásku, tak jde z toho hlava kolem. O lásce a zamilovanosti je zase druhá část příběhu se sestrou Anou. To celé se může dětem zdát lehce zamotané, avšak to vyvažuje zmíněný sob Sven a oživlý sněhulák Olaf, který sní o tom, že ucítí teplo léta. Tito dva rozhodně zabaví ty nejmenší skrze celý film. Ve finále se však vždy ukáže pravá tvář všech postav a příběh vyvrcholí ohromnou sněhovou bouří. Jedná se přeci jen o Disney pohádku, takže nás provází celým filmem hudební podkres. Postavy často postupně z mluveného slova přechází do zpěvu a rozjede se i překrásná taneční choreografie. To k sobě samozřejmě opravdu kouzelně sedí, jak je to již zvykem u pohádek od Disneyho. Písničky vás potom dostanou natolik, že když přijdete domů z kina, tak vás to donutí si ten soundtrack pustit znovu. S každým opakovaným puštěním pak vidíte ty jednotlivé scény stále dokola. Celý film si zachovává takovéto krásné kouzelno a i když se v podstatě odklonil kompletně od původní předlohy, tak to vůbec nevadí. Pravá láska je tu sice narvaná trochu násilím a mohla by být úplně vypuštěna, ale to by přeci nebylo ono. Celkové zpracování pobaví všechny děti a dospělé, kteří mají rádi Disney pohádky. Jedná se sice o lehce smutnější příběh, kde člověku již od počátku může ukápnout slza, ale vše se později vyrovná a vyvrcholí v překrásný konec. Olaf, you're melting. Some people are worth melting for. You're just maybe not right this second. Come on, buddy, faster. No! Those are my legs. Oh, hey, do me a favor, grab my butt. Oh, that feels... Jenom nemluvili než o tom, co jsme viděli na tom bálu. Na tom bálu byla nejzajímavější ta atmosféra. Uznávaný Oscarový režisér českého původu Miloš Forman, vlastním jménem Jan Tomáš Forman, se narodil 18. února 1932 v Čáslavi. Vyrůstal na internátní škole v Poděbradech, neboť jeho rodiče zahynuli v koncentračním táboře. Po ukončení střední školy se přestěhoval do Prahy. Poté, co nebyl přijat na DAMU, se rozhodl studovat obor scénaristika a dramaturgie na FAMU. Během studií se stal asistentem Alfreda Radoka, zakladatelem Laterny Magiky. Po absolutoriu pracoval krátce jako dramaturg v Československé televizi. Jeho prvním celovečerním filmem se v roce 1963 stává komedie Černý Petr. Děj se točí okolo 16-letého Petra, který je na učňovské praxi, samoobsluze potravin a necháte svoji práci, stejně jako svého otce. O rok později vyhrál snímek první cenu na filmovém festivalu ve Švýcarsku. Druhým Formanovým celovečerním počinem se stal film Lásky jedné plavovlásky. Komedie o prvních láskách a životních prohrách si vysloužila Oscarovou nominaci v kategorii cizojazyčný film. V roce 1967 vzniká v československo-italské koproduci Formanův třetí celovečerní film, tragikomedie Hoří má panenko. Snímek jehož děj je zasazen do velmi nepovedeného hasičského bálu, si vysloužil nominaci na Oscara a účast na filmovém festivalu v Cannes. Roku 1968 získává Forman povolení vycestovat pracovně do USA. Tam měl pod hlavičkou společnosti Paramount natočit svůj první americký film. Původně se chtěl pustit do zrealizování románu France Kafky Amerika. Na scénáři začal pracovat s dramatikem Václavem Havlem, ještě v Československu. Když ovšem komunistická rada scénář zamítla, rozhodl se Forman téhož roku emigrovat do Spojených států.
Prvním Formanovým americkým filmem se stal snímek Taking Off. Jednalo se o remake jeho studentského krátkometrážního filmu Konkurs. Snímek získal první cenu poroty na festivalu v Cannes, ale komerčně neuspěl. Zásadní průlom ve Formanově filmové kariéře přichází v roce 1975, když dostává možnost filmovat předlohu Kina Caseyho Přelet nad kukačím hnízdem. Drama v hlavní roli s Jackem Nicholsonem si vysloužil celkem 5 Oscarů, a to za nejlepší film, režii, scénář a hlavní mužskou a ženskou roli. V roce 1979 Forman režíruje adaptaci broadwayského muzikálu Vlasy a o 2 roky později drama Ragtime. Film byl nominován na 8 Oscarů, ale nezískal ani jednoho. V roku 1983 se Forman vrátil do své rodné vlasti, aby zde natočil film Amadeus podle úspěšné divadelní předlohy. Hudební drama, v němž vede závistivý Salieri v podání Murraye Abrahama, boj s obcéním, ale nadaným Mozartem, kterého stvárnil Tom Hulce. Film byl nominován na Oscara v 11 kategoriích, přičemž 8 nominací proměnil ve zlaté sošky. V roce 2002 byl navíc vydán režisérský sestřih, který je o 20 minut delší. Amadeus se díky němu zařadil mezi nejprodávanější klasické filmy na DVD. Roku 1989 Forman natočil historické drama Valmont s Colinem Firthem v hlavní roli. Snímek získal jednu nominaci na Oscara za nejlepší kostýmy, kterou si vysloužil kostymér Theodor Pištěk. Film však nedosáhl komerčního úspěchu, a to kvůli snímku Nebezpečné známosti od Stephena Frierse. Ten totiž vyšel téhož roku a byl adaptací stejné knihy jako Valmont. V roce 1996 Forman přichází s filmem Lid vs. Larry Flint, ve kterém sledujeme boj pornomagnáta Larryho Flinta za svobodu projevu. Snímek získává 2 nominace na Oscara a hlavní cenu na Mezinárodním filmovém festivale v Berlíně. O 3 roky později přichází do kin nejnovější Formanův film, a to Muž na měsíci v hlavních roli s Jimem Carreym. Děj je inspirovaný životními událostmi nejúspěšnějšího amerického komika Andyho Kaufmana. V roce 2006 vstupuje do kin zatím poslední Formanův film, a to Goyovy přízraky. Historické drama vypráví o španělském malíři Francisku Goyovi v hlavní roli s Javierem Bardemem a Natalie Portman. V současné době Miloš Forman nechystá žádný další film. Žije ve Spojených státech se svou třetí ženou, spisovatelkou Martinou Zbořilovou, se kterou má 2 syny Andrewa a Jamese. Po Oscarovém režisérovi českého původu byl dokonce pojmenován i asteroid. They consider him the greatest painter in Spain. These prints are quite disturbing, I must say. Disturbing? Tak a je tu konec vánočního dílu. Pokud máte nějaké dotazy nebo připomínky, tak nás najdete na Facebooku pod názvem Filmové novinky. Ale nebojte, přestávka nás nečeká, takže příští čtvrtek se znovu uvidíme. Děkujeme za pozornost a přejeme vám krásné Vánoce. Pro televizi Relax vyrobilo Fiolasoft Studio roku 2013.